Kuba Pokorný, náš odchovanec, dnes přijal do Znojma v dresu Ústí nad Labem. Kubo, ty jsi už tady zažil zápas v dresu Baníku Ostrava. Bylo to něco zvláštního pro tebe, zase se vrátit do Znojma? No, zvláštního, to bych ani neřekl zvláštního. My prostě potřebujeme body jako sůl. A ať už jsem tady byl za Baník, když jsme tady hráli 1-1, nebo teď, když jsme to schytali a nevytvořili se ani jednu pořádnou šanci a potřebujeme vyhrávat a budovat. Pro mě to jako speciální, je to speciální v tom, že jsem odchovanec, ale nic zvláštního. Vy jste hráli, řekněme, hodinu hry o jednoho hráče navíc, po vyloučení Mohamada Avdiše. Proč to nešlo? Proč se vám nedařilo se dostávat do těch šancí? To jo, určitě se to viděli z tribuny a domácí dobře se zalezli, bránili, hráli na breaky. Já nevím, musíme se na to podívat a to není normální, aby se hrál 60 minut prakticky jsou jednoho vidíce a mít akorát jednu penaltu, kterou jsme kopli to strašně a jednu šanci, kterou Veselý chytl, to je prostě strašně málo. Ty jsi přišel na hostování, jak jsi zmiňoval, s Baníku Ostrava do Ústí nad Labem. Ani Baníku Ostrava se nedaří, hraje o záchranu v nejvyšší soutěži, vy hrajete také o záchranu. Je to takové zbláta dolů, že přišel jsi z jednoho mužstva do druhého, ale předpokládám, že sleduješ obě, asi žádná radost. Tak já hlavně přeju Baníku, aby to zachránili, ať už se mnou nebo bez mě, protože je to tradiční ligový klub a to stejný můžu říct o Ústí, kteří jsou tradický druholigový a já se teďka v Ústí a prostě dělám všechno pro to, aby se Ústí zachránil. Co říkáš na domácí, jak bys posoudil jejich hru? Tak já si myslím, že jsme byli na ně nachystaní, jako první gól jsme dostali úplně zbytečný po vlastní chybě, druhý jsme rozevřeli střed hřiště, Hela to dobře trefil, no a pak už hrajete vabank.